Lázeňská obec Karlova Studánka leží v okrese Bruntál v nadmořské výšce 775 metrů. Lázně obklopené horskou přírodou se pyšní nejčistším vzduchem ve střední Evropě, který je srovnatelný s alpským prostředím. Jsou rovněž nejvýše položenými lázněmi v České republice. Najdete zde zdravé horské klima, minerální prameny, osobitou architekturu švýcarského stylu i širokou nabídku regeneračních a léčebných procedur pro vaše zdraví a relaxaci. Celkovou atmosféru dotváří roubené lázeňské budovy. Kromě léčby lázně v Karlově Studánce také nabízejí hotelové ubytování a wellness služby. Horské lázně jsou také ideální místo pro sportovní a rekreační aktivity v Jeseníkách. Více informací naleznete na www.horskelazne.cz. Další tipy na zajímavé výlety naleznete na www.pete.cz.